Koukám, že ty učitelky jsou pořád mladší a mladší. Ale já nejsem. Aha, tak to budeš ta nová. Nová, ale bez násek. Žádný Bčko, pane. To je dobře, aspoň se to nestratí. Jsem taky říkala. To byla šutka, ty frďo. Co v tom bylo? Výrobní tajemství. Aha. Máš pravdu, autorská práva. To bude spíš klasifikováno jako vynález 527/1990. Vynález. To by se dalo zpeněžit. 50 na 50, co říkáš? 80 na 20. 60 na 40. 70 na 30. Tohoto, ruku na to. Hej, a co povinný 20% pro školu? Co? Jak to? Vždyť jsem teď byl jenom za 7. Babičku, krize, recese a zase krize. Celý Kalousek, když si to taky, abych to mám cálovali DPH? No jo, ale jste děti. Tak dobře. Pro tentokrát 10%. No jo. Jo, kde vůbec máte paní učitelku? Já jsem opnu. Je. Temnou, zhroucenou postiž. Cítím depresu, úzkost, místnost. Je plná papíru. Ta postava něco přijímá. Něco skleněné. Matilde, jde zborovně. K tomu bych se taky dostala. No. A co tam ještě dělá? No. Kdo bude dneska nakupovat? Já. No a? Co? No co a? Rum, slivovice, fernet, whisky asi najdete před nejplatnou. Jenom víno. Jo, víno. No jo, tak to má 11%, ona si dá dvě cilavinky. To ono za chvilku dorazí. No a pojďme si říct, proč jsem vlastně přišel. No a proč? Abyste ukázali, co ve vás je. Bude se zkoušet? Ne. Něco jsme provedli. Když provedli jste toho dost, ale to tyko nejde. Tak už nás nenapínejte, pane řediteli. I? Cože? Řediteli? Aha. Podle vzoru? Učiteli? Tak čeština se bude zkoušet určitě. Ne! Ticho! K věci. Přemýšlel jsem. Přemýšlel jsem. A dospěl jsem k názoru, že by i naše škola podle vzoru ostatních škol měla mít svůj žákovský sněm. Proč? No třeba proto, abych zjistil, jak žáci mluví o chodu školy. Třeba proto, abych zjistil, jak žáci a profesoři žijí v určité symbioze. Třeba proto... To někoho zajímá. Hele, paní Mábojo. Já, už není vravší, pane. Naše vůbec. No a to by se taky mělo změnit. To zas bude blbost. Se děti takhle mají.
smysl. Vzetí na vědomí čehokoliv nebrání konstatování čehokoliv jiného a konstatování čehokoliv jiného nebrání konstatování něčeho úplně jiného. Já bych poprosil, aby se nyní ujal slova zpravodaj výboru pro obranu a bezpečnost poslanec Jan Vidím, kterého nevidím. Ve sněmovně je bordel. Jednotliví poslanci vykřikují z lavice. Vy mě budete tady školit z morálky a z etiky. Dovolte, abych autoritativně jako očitý svědek prohlásil, že předseda vlády České republiky nedělal žádné opičky, že si důstojně dělal písemné poznámky z projevu předřečníka a stranou ponechávám fakt, že termín infantilní děcko je asi takový intelektuální výrod, jako třeba gerontologický stařec. Trochu mě mrzí, že pan Kalousek tady roky aplikuje způsob, že nám tady řekne svá moudra, všechny spouráží a pak odejde čerpat další inspiraci nejspíš do nějaké z místních náleven. Jsem ochoten připustit v rámci pokory parlamentní diskuze, že já se občas opry a vy se chováte jako debil. Rozdíl mezi námi je v tom, že já jsem schopen se z toho do druhého nevyspat. To, že na nás ještě nepřišla řada, je celá podstata věci, kvůli které tady teďka mrháme víc než půl hodiny čas daňových poplatníků toho, že tady 200 lidí se hraje na to, jakým způsobem se dělá demokracie, ale mi stydno. Ty nic nemáš, to víš, že jo?
Já si myslím, že šílenství dostoupil vrchu. Dámy a pánové, já navrhuji, aby každý týden byl popraven jeden poslanec. Takhle já, to chodí na sněm. Ale na sněm bude... A kdy se budou poslanci? Poslanci se volí. Jak? No, v optimální případě každý starší 18 let, jenom za 4 roky, chodí v urnách a vhazují volební lístky. Takže všichni je zvolí. Aby si pak ty zvolení mohli dělat, co chtějí. To se mi líbí. To mně by se líbilo být diktátorem. Co? No, to je slovo diktátor, když ostatní říkáš, co mají za, ne, dělat. Takže vlastně i co mají psát. No, vlastně jo. A diktátora musí všichni poslouchat. Jinak co? Jinak je psatné hlavy. Nebo vynou. Očičko, ty to praktiky půjdu v každém roce, ale dnes je hlavné sedno, ale píchat snopolonium hodí do orlíku, zalijou do betonu. Ty říkal, že nejlepší je monarchie. Co to? Monarchie, to je tam, kde mají knížete krále nebo císaře. A dědeček taky říkal, že monarchie byla nejlepší, protože ta, které za co král řekl, tak to taky platilo. No jo, a to by byla ta demo věc, jak se tam kluci říká, demokracie? Jo, a to je zase co? Přesně. Nebudeme vládnout všichni, nemusíme nikoho volit. Musíme. Proč? Přece to musí někdo řídit, ne? Nejlepší řízení mají vojáci, tam se prostě zavelí a je to. Tak nějak se to tady představovalo. Takže vojenská chunta? Proč nadáváš? Vojenská chunta je volen překladu ze španělštiny Vojenská rada. Představuje formu státní vlády řízenou skupinou vojenských představitelů. Užití pojmu vojenská chunta pochází z 20. století, kdy se právě takovéto chunty ujaly vlády následkem většinou vojenských pučů, převážně v Latinské Americe. Zpravidla se vždy jedná o dočasnou vládu mnohdy působící současně vyhlášeným starým právem. To je ono! Jasně, chlapečky ve vedení a ženské úplotny, to by se vám líbilo. Chlapi, všechno řídili. Co čekat u někoho, kdo propadá z dějepisu? Zřejmě v životě neslyšel o Kateřině Velké, Marie Terezie nebo o Kronovici. Náhodou, Kleopatra jsem teď viděl. Musel jsem na ní snažit Marie Velké. Ale to si to nesledoval, co? Prsa měla hezky. Tak to spíš viděl Čákovu než Kleopatra.